Voda nehoří, to dá rozum. A suché dřevo není jen to, které zmoklo. Je to hlavně čerstvě pokácený rostoucí strom, kapiš to? Tak nebuďme polena. No dobře, tak se na to poleno podíváme trochu blíže. Víte, kde se to poleno vzalo? No jistě, ze vzduchu, vody, zeleného barviva a slunečního záření. Zázrak jménem fotosyntéza. To už znáte ze školy. A víte, co je v tom polenu? No ano, ta energie uložená ze sluníčka. Je to vlastně taková jakoby baterka, která je z uhlíku, vodíku, kyslíku, trochu popela a vody. Jenže voda nehoří. Když přiložíme mokré dřevo do ohniště, je to, jako bychom do něj nalili vodu, která je ve dřevě obsažena. Tím schladíme ohniště, které má přeci hřát. A spoustu energie spotřebujeme zbytečně, než se voda zahřeje na 100 stupňů a vypaří. Na kilo mokrého dřeva, ve kterém je polovina vody, je potřeba 210 kJ k jejímu ohřátí na 100 stupňů. Ale na její vypaření potřebujeme dalších 1200 kJ. Když bude v ohništi zima, tak to bude špatně hořet. Méně se ohřejete a budete více kouřit. Nejde to jinak? Pomůže nám čas a sluníčko. Takže, aby nám mokré dřevo vyschlo, bude lepší uskladnit ho, aby na něj nepršelo a dobře to větralo. Minimálně 1, lépe 2 roky, než se voda dostatečně vypaří. Měkké dřevo schne rychleji než tvrdé a také záleží na jeho velikosti. Skutečný obsah vody lze orientačně stanovit vlhkoměrem na dřevo. Suché dřevo má přibližně dvojnásobnou výhřevnost oproti mokrému. Kdybychom v domě topili mokrým dřevem, potřebovali bychom přibližně dvojnásobnou hmotnost dřeva. Takže dřevo potřebujeme sušit půl roku až rok, lépe rok až 2. A na to potřebujeme dostatečný prostor. Takže přikládám dřevo, které nemá žádnou vodu? Tak to není. Vždy ve dřevě nějaká voda zůstane. Ale když je jí méně než 20%, můžeme s takto vysušeným dřevem dobře topit. A teď bacha. Má vyšší výhřevnost měkké nebo tvrdé dřevo? Samozřejmě při stejném obsahu vody. Chyták, mají ji stejnou. Jenom tvrdé dřevo je hustší a tudíž při stejném objemu těžší. 10 kg měkkého bude zabírat větší objem. Do koše o stejném objemu se nám vejde 10 kg tvrdého dřeva, ale jen 8 kg měkkého. U briket a pelet vodu neřešíme, ony mají vody asi jen 6%. Jejich výhřevnost je přibližně 17 MJ na kilogram. Pro představu je to asi stejné množství energie, jaké je obsaženo v půl kubíku zemního plynu. Dobrou peletu či briketu poznáte tak, že se ve vodě potopí, protože jejich hustota je větší než 1000 kg na metr krychlový, takže je jedno, zda jsou vyrobeny z měkkého či tvrdého dřeva. Dobrá dřevní peleta je označena jako A1. Takže lidi, čendo, když budete mít dobře vysušené dřevo, tak budete méně čoudit a více se ohřejete. Je to prosté. Suché dřevo do kamen a kotle noste. Suš dřevo 1, lépe 2 roky.